Dobrý den, já jsem Martin Boháč, to je Jakub Miller. My jsme ze společnosti Allodium, což je herní studium. My máme oba dva asi 15 let praxe v komerčním programování softwaru. Dělali jsme od ERPček přes systémy pro sledování údržiště radioaktivního odpadu a všechny možné weby pro reklamní agentury i hry. A hry děláme teď. A děláme hry, které běží non-stop, protože děláme webovky. A to je taková speciální věc, když vám nějaká věc běží úplně non-stop a máte s tím hodně starostí, máte s tím hodně práce a může se to vlastně kdykoliv nějakým způsobem pokazit. A je to dost náročné na psychiku. A proto máme tady tenhle ten kurz, protože práce programátora je psychicky dost náročná. A abyste se z toho nezbláznili, tak jsme vám přinesli tuhletu přednášku. Možná podle toho, jak jsme oblečení, to vypadá, že nám se to tak úplně nepodařilo. Nicméně není tomu tak, protože naše přednáška je trochu psychologická a víme, že vizuální paměť je spojená se sluchovou pamětí, tak to, že jsme se oblíkli jako dva magoři, způsobí to, že se naší přednášku budete pamatovat. A to je důležitý. Já mám s touhletou místností, kde jsem dělal přijímačky na VŠE, spoustu vzpomínek a podle mě ta nejdůležitější je to, co jsem se tady za celou tu dobu, co jsem tady studoval, naučil. A je podle mě taková esence toho, co se tady člověk může dozvědět. Všechny zkoušky, co jsem tady psal, tak si nepamatuju nic. Ale jedna věc mi utkvěla v paměti. A to, že když člověk má nějakou zkoušku, má nějakou věc, kterou musí udělat, tak vždycky prostě musí najít cestu. A my jsme tady v České republice, tady nemáte prachy, nemáte lidi, nemáte čas a stejně to musíte mít zítra v produkci. A musíte to vždycky nějak udělat. A jak to udělat, to je taková česká specialita. Šikovný český ručičky. A to, když se budete snažit překonat tyhle ty šílené problémy, jako například, když my děláme hru, kterou děláme v 6 lidech a týmy, které dělají na západě, dělají ve 100 lidech a my jim konkurujeme, tak jak tohle to zařídit a nezbláznit se z toho, tak o tom je naše přednáška. Ale asi ne. Co bude něco? Já budu muset být tady asi. Tyhle ty domény, které tady vidíte, to jsou za ty můžeme my. Je to naše vina, že jsou na internetu. Máme dvě hry, Fantasy Sport, který můžete najít na Seznamu, a Infinitum, což je naše real-timeovka. A teď už k vlastní přednášce. Rozdělili jsme ji do 10 krátkých bodů, který byste se mohli zapamatovat a který vám, doufám, něco dají. Jsou to takové esence toho, co si myslíme, že je důležitý, jak věci řešit. První z nich je, že byste měli dělat jednoduché řešení. Všechno si vždycky můžete zkomplikovat. A pokud budete tu aplikaci nebo to, co děláte, tu hru vyvíjet vy sami a budete si vymýšlet vlastní zadání, tak si vždycky můžete přidělat spoustu práce. Můžete si vymyslet úplně každou feature, kterou jste viděli na netu, můžete tam přidat úplně všechno a když si to dáte dohromady, tak vám z toho může vzniknout věc, která vás strašně zatíží. Budete muset programovat věci, které byste jinak nemuseli dělat. Pokud jste si sami schopni dělat nějakým způsobem zadání, tak si vždycky šetřete práci, protože to, co nemusíte programovat, o to se nemusíte starat, to vás nestojí peníze, čas ani lidi. Méně je opravdu někdy více. Tohle je fakt důležitý. Nevím, kolik z vás má zkušenosti s releaseováním věcí. Nám se ukázalo, že opravdu není dobrý pád. Opravdu není dobrý nápad releaseovat věci v pátek. Ideální den, kdy můžete nějakou věc natlačit do produkce, je úterý. V pondělí mají všichni ještě kocovinu z víkendu, nejsou v pohodě, lidi mají porady, pokud máte nějakého partnera, tak se s váma většinou nebudou stíhat bavit. V úterý je to prostě geniální den. Všichni jsou ready, všichni jsou odpočatí, je možné to vydat a když tam něco vydáte špatně, tak máte spoustu času to opravit. To znamená, pro boha, nikdy nic nerelísujte v pátek. My jsme to několikrát udělali a když se to samozřejmě pokazí, tak v tu chvíli nemáte víkend. A pokud byste náhodou třeba někdo měl tu myšlenku, že budete něco releaseovat o víkendu, tak k tomu se ještě dostaneme v dalším bodu. Vyberte si správné technologie. Ty technologie, to je náš pracovní nástroj a v podstatě většinu té práce, kterou
dělá ten váš tým, tak vlastně dělají ty počítače za vás a dělají to ty nástroje. Pokud si vyberete špatný jazyk nebo prostě špatnou databázi, špatný framework, prostě špatný hardware, tak se to potom v tom provozu stane vaší noční můrou. Nebojte se používat víc jazyků prostě. Když chcete mít něco fakt rychlý, napište si to v C-čku prostě. Když chcete mít něco, co vám pracuje s databází, napište si to v C-klu, naučte se ten jazyk, používejte to, používejte je mezi sebou. Překvapivě funguje to úplně výborně. Používejte IDE. Viděl jsem na spoustu místech, že ty lidi prostě dělají ne úplně malý projekty a používají na to PSPAD. Nic proti PSPADu, ale prostě jestliže máte být výkonný, máte mít nějakou efektivitu práce, máte se z toho nezbláznit, chcete mít radost z toho, co děláte, tak používejte software a hardware, který vám k tomu pomůže. Mějte víc monitorů. Jestli děláte s jedním jediným monitorem, ještě třeba malým na notebooku, tak to prostě zpomaluje vaší práci. Je hloupost, když vám někdo řekne, že mu ten jeden monitor stačí. Teďka má ten pocit, ale není to pravda. Mějte Kuba, dva monitory. Já mám tři a chci další. Protože to vám prostě... Vidíte toho víc, nemusíte přepínat mezi oknama. Nestane se vám, že si pustíte SQL script na špatný databázi. Protože jste si blbě přepnuli zrovna teďka v okno. Máte prostě produkční server v horní řadě, vývojový v dolní, udržujete to a ten omyl, který se může stát, který může být fatální, a že se nám i takový jako staly, tak tím eliminujete na minimum. Jako vždycky se jednou něco... No. Když jsme u fatálních omylů, tak vám můžeme, a to je podle mě nejdůležitější, mimo ty židle, pořiďte si dobrou židli, to je zásadní věc, ta vám ušetří 5 let života, vážně, to dokázaný. Tak ta nejdůležitější věc, která je podle nás, abyste měli dobrou databázi. Nic proti MySQL, ale to tím nemyslím. Když budete používat nějakou databázi, my třeba nám všechno běží na MS SQL a ostatní věci nám běží na Postgre. A prostě potřebujete databázi, která, když se něco stane, tak vám ty data udrží a ty data budou konzistentní. Takže když potom uděláte nějakou strašnou věc, a nebo server se rozhodne, že udělá nějakou strašnou věc, tak prostě ty data tam zůstanou. MS SQL používá spousta firem, nám to tolikrát zachránilo krk. Vaše služba, pokud je to třeba hra jako v našem případě, tak když běží a hráči ztratí třeba týden svýho hraní, tak jich 90% odejde, protože to prostě odmítají dělat znova. Takže tohle je fakt esence. Ušetřete si vlastní psychiku tím, že budete používat nástroje, které jsou na to dobrý. Používejte ty nejmocnější věci, které můžete používat. Nekoukejte se na to, co používají ostatní, prostě najděte si to, co je nejlepší a to využijte do maximum. Ušetřete si práci. A nebojte se za to platit. Jo. Tohle je mega důležitý. Spousta programátorů, když prostě dělají na dlouhém projektu, tak jsou tam o víkendech. Prostě makáte pořád. Vedle sebe hromadíte krabice s pizzou a na druhé straně hromadíte kelímky od Starbucksu. Tohle není dobrý životní styl a když třeba budete vynechávat víkendy, tak se to na vaší práci zákonitě projeví. První víkend ještě v pohodě, druhý, třetí taky dobrý, ale další měsíc. Už za těch 5 dní, co budete v práci normálně, uděláte práci, co jste předtím udělali za 2 dny, protože prostě vaše morálka půjde pryč. Dostanete se do něčeho, čemu se říká crunch. Crunch je věc, kdy už prostě na sebe v týmu nemluvíte, už na sebe jenom řvete, protože už se to prostě jinak nedá. Všichni už jsou totálně vystresovaní, ještě když máte pro jistotu službu, která běží 24/7 a jsou tam desítky tisíc uživatelů, kteří se furt na něco ptají a něco se jim nelíbí a tedy, a vy s nimi ještě musíte komunikovat, a je vás jenom 6. Tak a uživatelé přicházejí, začíná špička ve 8 večer. No. Tak si ani neodpočinete. Jo. Dělejte něco pro své tělo. Je to fakt důležitý, ono se to nezdá. Prostě programátoři prostě makáme, ale prostě je dobrý se někdy z té židle zvednout a jít si prostě někam zaběhat. Nemusíte chodit do posilky. Sáblíková taky jako se dostala k olympijské medaili a jezdila na rybníku. Prostě vám stačí prostě jít si někam zaběhat, jít si zakopat s míčem, ale něco udělat pro své tělo. To je váš chrám, to je věc, která vás podporuje, to je ta věc, která nosí ten mozek. Takže je potřeba nějakým způsobem se o to starat. Čím víc bude vaše tělo v pohodě, tím líp se vám bude programovat. A co je podle nás taky docela důležité, chodit do práce přes den. Je takový blbej zvyk, že lidi chodí do práce ve 3 odpoledne a chodí domů ve 4 ráno. U nás se to taky některým lidem děje, ale potom ten tým celý funguje prostě trošku jinak. Je to, ty lidi se úplně nepotkávají, když se řeší nějaký věci, tak ten člověk přijde na to, že je problém v 1 ráno a teďka se nemůže nikomu zavolat, protože ty spějí. Je to prostě věc, která ten tým jako brzdí. Jo, je to nejčastější důvod, který uslyšíte, je to, že se jim v noci pracuje líp. Ten důvod není, že se jim pracuje líp v noci,
Ten důvod je to, že se mi líp pracuje, když mají klid. No, udělejte si prostě klidní pracovní prostředí, kde se vám bude dobře makat. Buďte v kanclu jako doma. Je tam důležité mít pohovku, mít to tam prostě příjemný, abyste se do té práce těšili. Samozřejmě, když chodíte třeba do Unicornu nebo do nějaké takovéhle obrovské firmy, tak je to těžký, tam prostě jste v továrně. Ale když máte nějaký malý tým, tak si to tam udělejte příjemný, ať jste tam prostě doma. A učte se nové věci, prosím. To je strašně důležitý. Ale vy to předpokládám všichni víte, jinak byste tady nebyli. Co je hrozně důležitý, tak generujte kód. Když jste malý tým, máte málo lidí, tak prostě každý ten řádek, který ten člověk jako napíše, tak mu se bere nějaký čas. A místo toho prostě může dělat něco jiného. Jako vytváření toho kódu prostě, fyzicky prostě to psaní, tak je nejméně efektivní využití vývojáře, jaký asi může být, kromě toho, že se fláká, i když to má aspoň nějaký pozitivní důsledky, že si odpočine. Takže když generujete kód, tak tu práci, kterou normálně dělá člověk, tak přehodíte na stroj. Každou práci, kterou může dělat stroj, tak ať dělá stroj, ať nedělá člověk. Ať dělají lidi práci, kterou musí dělat lidi. Generovat kód může počítač. No. Donutí vás to, abyste si uvědomili, co vlastně chcete přesně udělat. Ty základy, z kterých ten kód budete generovat, tak musí být konzistentní, takže de facto vám vznikne specifikace, i když to nebude ve formě Wordového dokumentu, což je možná ještě jako lepší. A nemáte potom problém s udržováním milionů řádek kódu. Protože ty miliony vznikly na základě nějakých pravidel, které jste vymysleli, které jste nastavili, které ve výsledku budou správně, protože jinak ten kód nebude fungovat. A pak přidáte jenom pravidla, kód může bobtnat, jak chce, a když tam najdete bug, tak opravíte ten bug na jednom místě, přegenerujete kód a všechno je správně. Nemusíte procházet 15 projektů a tam to všechno ručně opravovat. Šetřete výkonem. Když máte nějakou službu, kterou prostě zpracovává server, tak každou práci, který ten server neudělá, tak je dobře. Prostě databáze bývá nejčastěji ten bottleneck, takže když nemusíte na tu databázi šahat, nesahejte na ní. Dělejte si přední cache. Dělejte si přední cache, anebo prostě, ať si to ten klient pamatuje, používejte nějaký lokální úložiště u těch lidí, používejte jejich počítače, ne vaše. To je přesně důležitá věc, protože když máte tu možnost a může vám nějaký kód běžet na klientovi, tak si prostě půjčte počítač toho zákazníka a nechte jeho počítat. My máme třeba v Infinitu máme spoustu dat, který prostě natlačíme víceméně v dost surový podobě, ofiltrovaný jenom o to, co prostě nesmí vidět, protože to jsou data jiného hráče, tak natlačíme do klienta a tam se to všechno spočítá. Protože systém toho, že my to budeme všechno dělat na serveru, stojí strašný prachy. A jakmile budete mít víc než prostě pár stovek uživatelů a budete jich tam mít prostě desítky nebo stovky tisíc, tak v tu chvíli prostě každý řádek kódu, který je blbě, vás bude stát strašný prachy. Budete to muset tlačit železem a to není dobrá cesta. V Čechách jsou například jako levný serverovny, takže se to ještě trošku dá a existují takový trošku punkový řešení, kterýma se to taky dá dělat, protože prostě tady nemáme prachy. Ale to prostě není dobrá cesta. Vždycky si ušetřete tu práci a všechen ten svůj kód měřte. Vždycky mějte všude nějaký benchmarky, ať víte, co se vám v tom děje. My třeba používáme New Relic na věci, kterýma sledujeme newrelic.com, úplně geniální věc, kterýma sledujeme všechny služby, které nám běží. Co se tam děje, za jak dlouho to odpovídá klientům, jak to vypadá, prostě dá se tím sledovat i spousta různých jazyků a věcí, které můžete mít naprogramovaný. Je to dost multiplatformní. Tohle je takový trošku sporný téma, ale my to v práci řešíme. My si myslíme, že když máte málo lidí ve firmě, tak byste tam neměli mít juniory. Když máte prostě jenom několik lidí, tak každý z těch lidí by měl být profík, pokud chcete uspět. Samozřejmě, pokud jste junior, založíte si vlastní firmu, věc je jiná, ale podle našeho názoru by prostě člověk, který jako nemá ještě svoje vydobitý ostruhy, tak by měl jít do nějaký velký firmy, kde se prostě naučí, jak to funguje v tom šíleném obrovském týmu. Zjistí, že psychický tlak na něj je velký, ale naučí se tam spoustu věcí, jak to dělat. A potom může jít do nějaký malý firmy, když už to fakt umí, a tam může excelovat. Podle nás jeden člověk, který prostě je senior, zastane práci 4 lidí a nezaplatíte mu tolik peněz. Je dobrý dát někomu 70 tisíc, prostě, když je fakt dobrý, než tam mít 4 lidi, kteří budou mít všichni 30, ale tu práci udělají na prd. Jo. Důležitý je, že junior a senior není označení věku. Jo? Není problém, abyste přijeli člověka, který mu je 18 a opravdu prostě ty schopnosti bude mít. Je to označení schopností. Jo? Jednak toho, co umí, jednak toho, co je schopný a jak rychle se naučit. Jo?
Choďte s týmem na pivo. Je to hrozně důležitý, protože když vy furt jako makáte, že jo, za tím počítačem, teď se soustředíte prostě, jste ve svém vlastním světě, prostě máte to vymyšlený v hlavě, jak to všechno funguje, tak se v tom potom prostě zaseklí a nepřijdete na nějakou novou myšlenku prostě jen tak. Vždycky prostě hledáte v té oblasti, v který jste teďka zaseknutý, kde máte ten mindset. Když půjdete prostě s tím týmem na pivo, nebo prostě někam jinam, třeba na fotbal, nebo prostě někam, tak se vám změní nastavení nálady v té hlavě. A z čista jasná se vám může objevit prostě nápad, jak vyřešit nějaký problém. No. Sám od sebe. Jo? Ani prostě se nemusíte mučit. Ale musíte to udělat. Jo, je to třeba důvod, proč lidi napadá tolik dobrých myšlenek prostě na záchodě nebo v koupelně. Protože prostě odejdete od toho počítače, kde máte tu vizuální paměť, která je prostě teďka, nebo jakoby to vizuální přemýšlení, které je soustředěné na ten monitor a zapne se vám jiná část mozku, která je schopná si víc představovat. Takže si jako představíte jiný řešení, které by vás normálně nenapadlo. Je fakt dobrý dělat si takovýhle pauzičky. Lidi, co chodí na cigáro, mají v tomhle tom výhodu, nekuřáci musí chodit na záchod nebo si prostě chodit často mýt ruce. A podle našeho názoru je to v hodně firmách nekouřit trávu. Jo, my s tím máme bohaté zkušenosti, ale prostě není to dobrý. Když jsme s tím skončili úplně a nikdo v práci prostě nehulí, tak je to dobrý. Grafici říkají, že jim to pomáhá, ale prostě jako pro ten tým to není dobrý. Prostě ten kód bude psát někdo znova, protože prostě by ho mohl napsat líp a bude zapomínat věci, prostě není to dobrý. V Čechách je to hodně rozšířený, myslíme si, že to je fakt jako důležitá věc, prostě tohle by se nemělo dít. Tohle je věc, kterou máme velice rádi. To je naše oblíbený téma, předposlední. Prostě jsme v Čechách. V Čechách je taková blbá nálada a vždycky vám někdo řekne, že to, co děláte, když si vymyslíte něco úplně nového, že to nejde, že to je blbost a vy jenom kopírujete tamhle tu věc. Prostě to jsme už viděli 100krát. No tohle to prostě je, to se ti nepovede, prostě prosím tě, ty to nemyslíš vůbec vážně. To je taková česká nálada. Vždycky, když budete dělat něco nového, budete si zakládat startup a někomu to řeknete, tak jako nejpravděpodobnější reakce bude tahle. A pak je druhá věc, když už to teda doděláte, pustíte, třeba v našem případě onlineovku, a uděláte si fórum, tak zjistíte, že tam chodí spousta lidí, který do vás jenom prudějí. Pozitivních reakcí prostě na webu se dočkáte fakt málo kdy. A důvod je prostý. Protože ty lidi, co jsou spokojení, kterých může být klidně 95% vaší prostě uživatelský základny, nemají potřebu vám něco říkat. Oni jsou spokojení. Ale ty lidi, který prostě jsou nespokojení z nějakého důvodu, většinou to jsou profesionální trolové, tak ty přijdou a začnou vám tam psát, jak je tohleto. A většinou se ohání takovýma slůvkama jako většina hráčů odejde, my všichni si myslíme, tady hned několik aliancí se dohodlo na tom a přitom je to názor jenom toho jednoho člověka. Prostě vy jste ty architekti, pokud je to vaše aplikace, tak vy víte, jaká je vaše vize. Nenechte si do toho kecat. Pokud přijde nějaký člověk a řekne vám, hele, mně se to fakt líbí, jak to děláte, je to prostě super, ale tahle ta jedna věc se mi nelíbí a proto a proto a proto. Vy mu odpovíte a on s vámi rozvine dialog, tak takovýhleho člověka zhýčkejte. To je prostě konstruktivní kritika, která je bohužel v Čechách velice vzácná. A nikdy se prosím vás nenechte zatáhnout do flame waru. Nikdy nevyhrajete. No, nikdy nevyhrajete. My jsme zjistili, že ideální věc, jak fungovat se zákazníkama, jim vykat. My máme online hry, takže na začátku jsme prostě jako chtěli být jako součástí komunity, chtěli jsme být jako s nima uvnitř, prostě, tak jsme si s nima tykali a povídali a měli jsme se razy na pivu a tedy, ale vy, jakmile se jim přiblížíte na tuhletu úroveň, tak je prostě nějaká část lidí, který vás začnou považovat prostě za sobě rovný a začnou se do vás úplně nehorázným způsobem navážet. A to prostě pak je strašně těžký se do toho jako psychicky sami neinvestovat, nevzít si to osobně a nějak s tím fungovat. Úplně ideální je prostě mít nějaký jakoby admin účet, o kterém tvrdíte, že ho spravuje víc adminů, i když máte jenom jednoho, tak prostě tvrdíte, že to je tým a ten tým se podepisuje jenom admin tým a všem vyká. Protože potom ty lidi nevědějí, s kým se bavějí a to vám hodně pomůže, pak jsou ty lidi mnohem milejší. A když už je to hodně špatný, tak si, a nemáte třeba v týmu žádnou ženu, tak si ji vymyslete. Udělejte si prostě nějakou virtuální ženu, která se bude jmenovat třeba Eva, která bude odpovídat. Když se podepíšete jako Eva, tak většina trolů najednou úplně otočí. To fakt funguje. A poslední, co bych k tomu chtěl říct, že jako každý člověk má nějaký názor. Názor na vaši věc. A říká se, že názor je jako díra do zadku.
Každý nějakou má. A tak to řekni. A buďte mikroambiciozní. Co to znamená? No, většinou, když jako děláte nějaký projekt, tak se upnete na to, že pak to doděláme, bude to super, budou na tom chodit lidi, prostě budeme vydělávat prachy, budeme se válet na pláži, prostě výborný, budu mít prostě do konce života klid. Občas se to povede. Ale většinou tady ten cíl je tak daleko, že vlastně dřív, než ho dosáhnete, tak prostě vás to vyčerpá a začnete prostě mít takovou jako třeba i pochybnosti, jestli to zvládnete. Mějte prostě malý ambice, mějte prostě cíle, z kterých budete mít potěšení, který prostě zvládnete prostě za den, nebo prostě třeba za 2 hodiny. Řeknete si, jo, teďka jsem to napsal fakt dobře, jo, tady to je pěkný obrázek. Dneska to všechno bylo v pohodě, nic se nepokazilo. Udělejte si ambice prostě na týden. Tady to jsme vydali, tady ten mikrorelease, prostě zvedli jsme verzi o zase jedničku vejš. No, existuje takový ekonomický vtip, který jsem se dozvěděl v této místnosti, že v ekonomii se říká, že existuje krátký a dlouhý období. Krátký období, to je takový to, co jako budeme dělat tenhle měsíc a tedy, prostě jako v nějakým nejbližším horizontu, na který jsme schopni vidět, a pak je dlouhý období, ve kterých se prostě dělají ty strašně dlouhé investice. Ten ekonomický vtip zní tak, že prostě v dlouhém období jsme všichni mrtví. A ty vaše velký sny se většinou naplní až v tom dlouhém období, takže až si naplníte ten váš velký sen, tak nejspíš budete těsně před smrtí. Proto je dobrý mít cíle menší, který si splníte a který si užijete. A tak je důležitý, že když se budete furt koukat jenom tam dopředu a budete za tím jedním cílem, který jste si prostě dali, že uděláte nejlepší aplikaci na tohleto blablabla, tak si nebudete všímat těch věcí, které se vám objevují prostě po stranách. A je vždycky dobrý se jako mít možnost na chvíli zastavit a říct si, OK, tak teď jsme udělali tohle, máme nějakou věc hotovou a co můžeme s tím teďka dělat? Jako musíme to dodělávat, nebo to můžeme někomu prodat, nebo jako jsme vlastně vůbec jako šťastní v životě. Lidi se většinou hodně zaseknou, že jdou furt prostě jako za něčím dopředu prostě a mají klapky na očích. Rozlížejte se kolem sebe, je to fakt dobrý, jako pomůže vám to a budete v životě šťastnější. Já znám spoustu nešťastných programátorů, kteří jsou v práci od rána do večera a prostě myslím si, že bychom jako máme skvělou profesi, děláme úplně prostě jako pomalu nejhustější věci, co se tady na téhle planetě v současné době dají dělat a měli bychom si to užívat, ne se prostě trápit v práci s hromadou pici a hromadou kelínků. A tohle je naše poslední message, protože ať to budete dělat, jak to budete dělat, tak se to stejně vždycky trošku pokazí. A musíte být na to připravený. To se prostě stane. Takže vždycky zálohujte, mějte vždycky připravený věci, kterými to budete schopni vyřešit a nedělejte si z toho hlavu. To se prostě stane. I když se to stane, tak to prostě na to reagujte s nějakým vnitřním klidem a mějte od té práce odstup, protože to je prostě jenom práce. I Facebook občas nefunguje. Přesně tak. Díky. Díky moc. Opět nějaký prostor pro otázky, možná jenom jednu, tamhle víc. Já bych se chtěl jenom zeptat k tomu hlení, to je jako jenom v práci, nebo nesmí ty lidi hlet vůbec? Ideálně vůbec. Ideálně vůbec, no. Protože prostě, když si zahulíš večer, tak prostě druhý den jsi stejně pořád takový jako vymatlaný. No, není to jako dobrý, no. My jsme se na to před lety vykašlali prostě úplně a je to prostě jako znát na té práci. Jako. Tak jo, díky. Není zač. Dělejte hry, ne drogy, děti. Lukáš, ještě za tebou jedna otázka. Já bych se rád zeptal, v kolika lidech se to dá jako tak nějak rozjet, jo? Jestli je nutný prostě, nebo kolik si myslíte, že lidí by to tak jako zvládlo, jako kdo je tam prostě essential v tom týmu, a aby se to dalo jako aby rozjet nějaká takováhle věc, anebo jestli je to prostě jako lepší to outsourcovat, když prostě ty lidi nemáte, nebo jaký na to máte názor? Jako provoz? Nebo vývoj? Vývoj. Vývoj, tak, no jako potažmo i ten provoz, no. Tak ten vývoj v podstatě může začít jako v jednom člověkovi, jo. Ale časem prostě je dobrý to nějak jako postupně nabalovat. Určitě není dobrý nápad, jako teďka mít nápad, prostě chci udělat tady to, naberu 10 lidí a teď jim to nějak začnu jako vykládat, chce to nějak prostě organicky růst ve chvíli, kdy jako vidíš, že už máš drive a už nezvládáte dělat tu práci, i když víš, jak přesně má vypadat, tak je dobrý nápad vzít nějaký lidi, případně teda to outsourcovat. Ale s tím outsourcingem jako je trošku jako problém v tom, že to sežere
nějakou režijní práci, nějakou manažerskou, kterou většinou prostě v těch málo lidech jako nikdo nechce dělat, protože má hromadu práce, která vytváří hodnoty. A manažerská práce málo kdy jako vytváří přímo nějaký hodnoty. To je spíš takový jako udržovací organizační prostě práce a ty potřebuješ něco teďka vytvořit. No, já bych tomu ještě řekl, že potřebuješ mít nějaký extrémního profíka. Tomu já docela věřím. Tady u nás je to Kuba, protože má prostě fakt spoustu zkušeností a napsal v hodně malém týmu celý ERPčko Xaverius. A to je fakt složitá věc. A pokud nemáš takovýhleho člověka, který by opravdu byl schopný jako mít totální vhled do té technologie a byl hodně jako multiplatformní a multijazykový a tedy, tak se ti může stát, že prostě, když třeba ještě tomu sám úplně nerozumíš, takže si najmeš třeba nějaký lidi, kteří ti budou tvrdit, jak to strašně dobře píšou a přitom budou patlat nějaký bazmek v PHP, prostě, který pak nebude fungovat, ty jim za to zaplatíš spoustu peněz, který si někde půjčíš prostě a pak jako na to doplatíš. Vždycky je důležitý. A takovýhle člověka chceš, aby měl část té firmy, aby byl fakt motivovaný. Je prostě hodně důležitý, těch lidí není moc, ale prostě najít si nějakého takového fakt jako experta a toho prostě namotivovat a dělat to s ním. Já jsem strašně rád, že mám tady Kubu, protože bez něj bych to jako nebyl schopný udělat a náš tým se třeba rozrost tak, že když jsme začali dělat na Infinitu, tak jsme to dělali 3 a teďka je nás vlastně dohromady 10. Tím, že ne všichni teda děláme na Infinitu, ale prostě postupně jsme to nabalovali, jak jsme zjistili, že potřebujeme dalšího člověka, tak až tehdy jsme ho vzali. A je to prostě taková, já věřím na to, že ty lidi by měli k tobě sami přijít, jo? Že třeba dávat si inzeráty prostě moc nefunguje. Mě vždycky, když jsem potřeboval nějakého člověka, tak ten člověk se někde objevil a zjistil jsem, že to je nějaký kámoš, který ho odněkud znám a že on je vlastně fakt dobrý. A brát si ty lidi na této osobní úrovni. A když už toho člověka bereš, tak se fakt jako koukat na to, jak ten člověk jako vypadá a funguje. Když přijde a prostě blbě ti podá ruku, tak ho prostě nebrat. Jako jednou jsme vzali takovýhleho člověka a prostě já jsem měl z něj divný pocit a pak nás prostě obral o prachy a teda jako fakt je podle mě důležitý zvážit, když je to malej tým, aby to byl prostě takový gang, aby to byla taková banda lidí, kteří se fakt věřejí. My jsme chtěli říct ještě jednu věc, že jsou jako agilní metodiky a to je úplně jako skvělý buzzword, ale když máš prostě malej tým, tak ty agilní metodiky fungují sami od sebe, že prostě seš, když s tím člověkem sedíš v kancu, tak se s ním můžeš bavit. A je fakt důležitý, aby ty lidi prostě spolu fungovali, aby tam byla prostě mezi těma lidma nějaká chemie, aby na sebe byli hodní, aby to prostě fungovalo. A pak ten software a všechno je mnohem lepší. Protože i když třeba není tolik peněz na výplaty, tak ty lidi jsou hrozně motivovaní. A nejsou tam proto, protože přišli do práce, ale jsou tam proto, protože tam chtějí být. A pak je třeba problém, co máme my, je dostat ven z té práce. Že fakt jako třeba kolega tam prostě sedí pořád a já ho musím nutit, aby odešel a šel s náma někam jinam než od kompu. Tak jo. Tak, děkujem za poučnou přednášku.